Tak. Ale běž ode mě zase. Tak se tady srovnáme na téhle straně, tak. Zafiro, ale děláš zase malý kolečka, zase čučíš nám. Jop. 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 Ano, ano, ano. Ne, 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 špatně, počkej, já jsem se nevšimla, promiň. Op. Ano, ano. Pomalinku, pomalinku, neblbně, neblbně, tak. Ano, a klus. Klus. Klus, tak, ano. Ano, klus. Op. Op. Ano, šikulka, ano. Ano, hodná holka. No, tak teď si neměla přejít, ale... Tak ještě jednou. Op. Ano, hezky kolečko hodíme. Šikulka, ano, a klus. Tak je hodná.